děláte, mistře? To je sám rytinu. Očíte se tu rytinu. Obec nadějná lásce. A můžete mi říct ten příběh, prosím? Pojďte, povím vám. Ona byla mladá a krásná. Jsem zadaná! Ale ona byla vdaná. Byla zadána mladšímu a o něco méně krásnému muži. Nesahej na mouže. Plašivej pse. Vyzývám tě na souboj. Ach ne! Dobře! Stejně naše láska nikdy neskončí. Zabil jsi muže, kterého miluju! Miláčku, takhle nemůžu žít! Mistře, prosím, já si mohl byste na chvíli. Ano. Víte, je to takový problém. Já úplně nevím, jestli bych na to ještě jako něco mohla vylepšit. Já úplně nevím, jestli nemáte nějakou radu. Tady to za obleta. O, ano, děkuji. Víte, i možná, jestli byste mi mohla pomoct s tím příběhem. Ono totiž, on je takový zvláštní. Povězte mi ho. No víte, ono to všechno začalo tak, že si jednoho dne král vydal na lov bajného jednorožce. Na ně! Začal beznadějně bloudit po lese. Kde jste? Má družina! Až vysílením padl. Když v tom se před ním objevil. Mamže. Vždy jsi byl lovcem, teď budeš lovnou zvěří. V hodinách strávených v Agolnii se konečně probral plnému vědomí a zjistil, že... Na ně! Jeho družina ho nakonec dohnala a jeho hlava doteď visí v tomu sále.